Ahoj, v dnešním videu bych vám chtěl představit zboží, které nám zrovna dneska dorazilo. Jedná se o zboží pro muškaře od firmy Trapper. Dorazila nám to velká spousta od různých drobností, jako jsou mikrokroužky a tak dále, návazce a tak dále. A hlavní věcí jsou tady ty povedené navijáky, kde máme širokou škálu velikostí od velikosti 3-4, jako třeba tady od u navijáku Trapper CDC. Krásný kovový navijáček zjemně nastavitelnou brzdou, který je dodáván s neoprenovým pouzdrem, až po navijáky například zde naviják Spider, který je ve velikosti 6-8, zase je to kovový naviják, máte možnost si vybrat z více barevných variant, s tím, že se nemění barva celého navijáku, ale barva brzdy, jo, takže máte buď to tady mám třeba barvu Gunsmoke, takový šedej, tady je bronzový. To samé platí i tady u navijáku Speed, kde máme taky různé barevné varianty. Každý ten navijáček má, jak jsem říkal, to neoprenový pouzdro. Jsou opravdu hezky zpracovaný za pěkný peníze. Dál nám dorazily tady ty šňůry Trapper Speed, které jsou určený spíš začínajícím muškařům, který nechtějí investovat úplně velký peníze do šňůry. Je to myslím nějakých 350 Kč. Máme zase od Aftmy 3 až do 6. Dál tady máme pěkný dřevěný podběráky od firmy Trapper, mají pogumovanou síťku, jeden takhle buď to rovnej, druhý provedení má takhle prohnutí, jo, se fakt krásně to je zpracovaný, pogumovaná síťka na obou modelech a máme tam i nějaký pruty, já jsem si vybral takovou zajímavost, je tady muškařský prut Fiberglass Elite, jo, což znamená, že je to laminátový mušák, takže je fakt měkej. Ideální na suchou mušku, citlivý a myslím, že chytání a zdolávání nějaký pěkný ryby si s tím fakt užijete, protože je to fakt jemný, citlivý prut. No, to asi máme shrnutí toho, co nám dorazilo, tak se na to přijďte podívat buď to na naší prodejnu na Mělníku, nebo to najdete taky na e-shopu na soutokushop.cz. Tak díky za pozornost a 16. dubna úvody. Ahoj.